Takže čau, já jsem Rizně a dneska máme nový video. A dneska to bude povídání s Rizňou. Rozhodl jsem se, že tady ty novější díly nebudu dělat tak jako dřív. Dřív to bylo, že jsem tam mluvil o nějakých tématech a takhle. Tak tady budu mluvit o nějakých příhodách, co se mi někdy staly. Takže první příhoda se jmenuje Vyhodili mě ze školy za sexuální obtěžování. Rád bych tomu dodal, že to bylo v první třídě a bylo to na církevní základní škole. A jako oni mě tak úplně nevyhodili, ale prostě chtěli, abych odešel a prostě tak jsem dobrovolně šel na jinou školu. Tak nebudem to okecávat a zařím nějak k tomu incidentu a takhle. V učitelích jako tohle nebudu komentovat, ředitelka, která se zbláznila, to jako sem nepatří, ale no jako souvisí to s tím, ale nebudu o tom moc zvlášť mluvit, takže bylo to vlastně v družině, nebo když se sexuálně obtěžovala tak, že jsme tam v družině měli nějakou panenku a já jsem se jí koukal, jestli tam něco jakoby má mezi nohama. A to je sexuální obtěžování na církevní škole. A navíc jako stejně jsem na té škole ale nechtěl být jako když vás učitelka, která jako zas tak chytrá moc není, když prvňáci jí někdy převyší svým intelektem a drápe svýma ostrýma, nalakovanýma, zvětšenýma umělýma nechtama do ruky a vás to pak volí a máte z toho noční můry. Tam byl prostě loutkový kroužek a mě z něho vyhodila, protože jsme měli říkat nějak improvizovanou vlastní verzi od červníka kulce a já jsem řekl, že tam byl potok a ona se slíkala do spodního prádla, ale ten potok přeplaval. A jako to je zase pohoršování, prostě plave v šatech, bude to být mokrý, to je dobrý, ale hlavně prostě tohle. A jako tak snad se vám tady ta historka prostě největší prostě uchylána, jako doufám, že mě to nějak nepoznamená v budoucnu, jako podle mě ani ne, podle mě se to nějak neřeší, ale jestli jo, tak prostě děkuju, super škola, prostě na výstavnou škola už je prostě, tam může učit fakt kdokoliv, ani prostě, tak střední školu asi jo, no ale prostě takhle ředitelovat tam taky může kdokoliv, takže hledáte práci, jděte na maltéských rytířů. Takže doufám, že se vám tady ta forma videa líbila, můžete napsat a jak jinak než čau u dalšího videa.